Chce někdo ještě dál doplnit tento program? Jirka se hlásí. Já bych chtěl vyhradu, teď abychom měli schvalovat jednací a volební řád této valné hromady. A ten musíme technicky nejdřív schválit. Já mám k tomuhle bodu jednu zásadní výhradu a jednu připomínku. Podle jednacího řádu, který navrhl výkonný výbor, bodu 2, by se z volby této volební valné hromady mohli účastnit pouze členové, kteří 10 dnů před konáním valné hromady se přihlásí na výkonný výbor. Nebo asi přede. A vzhledem k tomu, že se zúčastnilo nebo přihlásilo jenom počet kandidátů odpovídajících funkcím a současně musí valná hromada přijmout, takhle, aby byl dotyčný zvolen, být zvolen nadpoloviční většinou, tak toto omezení znemožňuje členům valné hromady, aby se přihlásili do volby dodatečně. Proč to říkám? Jsou mezi kandidáty na členy výkonného výboru někteří lidé, kteří jsou zatíženi velmi, bych řekl, hrubým porušením pravidel a zásad horolezectví. A my jsme teďka postaveni do situace, že my, ať chceme nebo nechceme, ho budeme muset zvolit. Taková je realita. Proto já navrhuju, aby volební řád byl v bodě 2 změněn, a to do následující podoby. Návrh kandidáta se podává sekretariátu ČHS dle zveřejněných pokynů a teď tady navrhuji vypustit část věty, která se jmenuje, která říká nejpozději však 10 dnů před dnem voleb, je-li počet kandidátů do stanoveného termínu nižší než počet obsazovaných míst a tak dále. Takže celé znění tohoto bodu by bylo: návrh kandidáta se podává sekretariátu ČHS dle zveřejněných pokynů. Návrhy kandidátů mohou být podávány dodatečně až do okamžiku stanoveného volební komisí. Technický dotaz. Jak chceš zvládnout to podání podle pokynů? Protože tam bylo, že ten kandidát musí o sobě dát nějaké informace. Tak se představí. No dobře, ale to není podle těch pokynů, že? Podle těch pokynů tam bylo celkem... Ne, říkal jsem do okamžiku který ten kandidát musí o sobě zveřejnit nějakého svého životopisu. Dobře, takže... To těžko někdo zvládne. Dobře, takže můžeme přiškrtnout ještě čas dle zveřejněných pokynů. Prostě návrh kandidáta se podává sekretariátu ČHS a návrhy kandidátů mohou být podávány dodatečně až do okamžiku stanovené volební komisí. Můžu mít dotaz? Já bych se rád zeptal, co my se o tom dozvíme o tom člověkovi, který by kandidoval minutu předtím. Do mikrofonu. Jakákoliv 10 dní nebo jakákoliv jiná doba mi přijde rozumná na to, abych se o tom člověku něco dozvěděl. Jo, takhle, když s tím někdo přijde hned, tak mám trošku problém. Jako, můžeš se sám rozhodnout, můžeš ho zamítnout, jako to není nic proti ničemu. A v zásadě až do téhle volební valné hromady se vždy mohlo volit až dokonce i z kandidátů, kteří se přihlásili. Tohle je v podstatě novum, které zavedl výkonný výbor. A podle mého nemá opodstatnění. Každý, tak jak ty říkáš tu tvoji námitku, každý může vzít v potaz a může toho kandidáta odmítnout. Jo, jako, ale nicméně tu možnost by měli mít všichni kandidáti, nebo všichni členové. Abych to měl poznámku, my už jsme tohle omezení měli v minulých letech, nebylo to 10 dnů, bylo to méně dnů. Co jsem se letos účastnil všelijakých voleb UIA, IFSC, všechny možné organizace, všude ta lhůta je poměrně dlouhá. Třeba v IFSC ta lhůta byla asi 2,5 měsíce před volbami. No, aby lidi měli možnost se rozmyslet o tom kandidátovi, si něco zjistit, čili my jsme se snažili posunout to 10 dnů před volby, aby jsme se posunuli směrem ke standardním organizacím, kde přece ten kandidát musí o sobě dát něco vědět dopředu. Je tady řada lidí, kteří mají zastoupení a jsou nějakým způsobem pověření těmi zastupujícími oddíly, pro koho mají hlasovat, jak mají hlasovat. A tihle lidé, kteří mají zastoupení a nemají možnost teďka s tím oddílem konzultovat,
koho volit, koho nevolit, tak jsou v situaci, že budou vlastně rozhodovat zastoupení o něčem, o čem ten původní odděl ty zastupují nebude mít vůbec žádnou informaci. Je to jen věcná připomínka. K tomuhle bych měl námitku. Jsem rád, že jsi to zmínil zrovna ty, protože na předchozí valné hromadě to byl ty, který navrhl změny, které se projednávaly až na valné hromadě. Bylo to tvůj plat jako předsedy, byly to změny stanov. Nic z toho neproběhlo biletinem a nic z toho nemohli delegáti projednat předem se svými členy. Přesto to samotný předseda předložil. Ve chvíli, kdy mu to vyhovovalo, to nebyl problém. Ve chvíli, kdy to jeho ohrožuje jako kandidáta na předsedu, tak to zpochybňuje. K tomu, já bych chtěl podotknout jednu věc. Já chápu ten návrh. Jestli bychom se ještě jednou. Slyšíte mě? Tak, nahoru. Ještě jednou, já ten návrh chápu, ale mám ten pocit, že pokud bychom se nechtěli tedy chovat, řekl bych, tak abychom popírali sami sebe, tak pokud ten návrh odhlasujeme, tak by měl platit tedy od, řekl bych, příští schůze, protože jinak bychom popřeli to, co jsme si sami odhlasovali minule. A to teda, aspoň to tak v právu chodí, retroaktivní jaksi uplatňování změn je proti logice, protože na jedné straně to teď sice změnilo a znevýhodní to všechny ty lidi, kteří o tom teda do dneška vědí. Já to jenom tak jako služe konstatuju, jinak bych byl samozřejmě rád, že se těch lidí přihlásilo víc. Mám ten pocit, že těch 10 dnů bylo dáno proto, aby se neřeklo, tak tady se přihlásil někdo o kom nic nevíme. Tak to je jenom tak technická připomínka. No, jinak samozřejmě valná hromada může rozhodnout o čemkoliv a čili pokud to tady odhlasujeme, tak to tady odhlasujeme. No. Zase tady žádná omezení nejsou. My k tomu říkáme připomínky, předkládající řekl svůj pohled na věc, čili jsou to různé názory a teďka o tom pojďme hlasovat. Můžu ještě? Já těm změnám, já právě ta valná hromada, jak se nechal zvolit ten tlak, tak jsme byli předtím, no dobře, byli jsme předtím na Vysočině a já jsem na té Vysočině, které kontroly takové té zkuste, se zeptal, kdo budou ty profesionálové, kdo ty profesionály bude vybírat. Vy jste mi tam utípli, řešíme koncepci, neřešíme personu. Potom jsem ještě před valnou hromadou napsal na sekretariát, kde mi paní Valentová odepsala dopis, že opět neřešíme persony, řešíme systém, jak bude prostě ta koncepce uváděna. Žádný konkrétní osoby tam nebyl. Pak jsem to nemocný, na té valné hromadě jsem nebyl a najednou bez jakýchkoliv tohle, ty jsi se přihlásil na valné hromadě, dívejte tak a tak, bude to za peníze, jo, a všichni lidi, to, co s kterýma jsem diskutoval, tak na té valné hromadě byli zaskočeni tvým návrhem, protože ani na té Vysočině se nezmínil, že by si ty kandidoval, ani z toho sekretariátu jsem nedostal nějaký tohle, že by šlo o nějaké konkrétní lidi a bylo to relativně krátce před tou valnou hromadou. Takže já si myslím, že tady kolegův návrh to změnit a hlasovat o tom, že případně kandidáta jim může vyskočit tohle. Z mého pohledu, z tvé strany, když jsi se nezmínil na Vysočině, kdyby si to dělal, protože jste řekli, jde jenom o koncepci, ani z toho sekretariátu jsem dostal informaci, že nejde o konkrétní lidi a pak najednou na valné hromadě si vystoupil, tak mi to přišlo trochu jako manipulace. A jeho návrh považuji za legitimní. Ještě někdo, tak prostě hlásíš se? Já se přiznám, že na tento návrh bych v obecné podobě podpořil, musel bych teda dát tak, aby opravdu byl v hlasovatelné podobě, ale v té obecné rovině to, že jsme se tady sešli jako valná hromada, čili nejvyšší orgán Horolezského svazu a nejvyšší orgán Horolezského svazu může rozhodovat, tak v obecné rovině se domnívám, že tento nejvyšší orgán může a měl by být oprávněn navrhovat kandidáty a odhlasovávat je. To je můj návrh, když padne návrh zde na valné hromadě, návrh na konkrétní postavy a nejedná se mi, když mám to chvíli až tak o výkonný výbor, jedná se mi o revizi
revizní a disciplinární komisi, která se bude volit stejně a proto platí stejné omezení. Pokud je do obou těchto komisí počet kandidátů shodný se počtem zvolených míst, nepovažuji to za zcela správné a zároveň se domnívám, že z praxe není optimální tak nízký počet kandidátů, protože tyto komise v minulosti rovněž volily náhradníky a ti náhradníci opravdu často byli nuceni v těch komisích fungovat z různých důvodů. Takže se domnívám, že když už by ten návrh měl být hlasování, může být rozšířený o to, že valná hromada může navrhnout členy do těchto komisí a bude se hlasovat rovněž o nich. Takže já osobně bych to podpořil s tím, že teda samozřejmě je to dá dohromady hlasovatelný návrh. Jo, děkuju. Děkujeme ještě nějaké doplnění. Rozumím tomu, že bude jeden návrh nebo 3 návrhy, protože komise Hlasuje se vždycky v tom pořadí, jak jsou předkládány protinávrhy, takže to, co předkládá výkonný výbor, je základ. Tomu první protinávrh byl Jirky Babači, který navrhoval změnit ten princip u volby členů výkonného výboru a předsedy, jsem to pochopil, a Tomáš to rozšiřuje o to, aby to platilo na veškeré volby. Jestli to dobře rozumím, je to tak. Takže bude se hlasovat, si pokud teďka nepředloží nikdo jiný, žádný další protinávrh, tak se bude hlasovat o návrhu Tomáše, který odevře v podstatě možnost kandidátů, kterou se přihlásili na valné hromadě. Jenom technická, výborná správně podotla, to, co jsem já navrhl, není jen pro výkonný výbor, ale pro všechny volby, protože ten řád je společný jak pro výkonný výbor, tak pro... Takže je to stejný návrh. Takže je to jenom jeden protinávrh, který se pouze... Takže... Rozumí všichni tomu návrhu, nebo je potřeba ho nějakým způsobem tady napsat na slide? Jinak tedy ještě za nás bych řekl, že samozřejmě pokud výsledkem bude, že se přihlásí další lidé do revizní a disciplinární komise, budeme velice rádi, ale na druhé straně na to bylo dostatek času a nás naopak jako výkonný výbor docela mrzí, že se nikdo nepřihlásil a že tam nejsou ty potřební náhradníci, ale myslím si, že to není chyba jednacího řádu, ale že je to spíš otázka odpovědnosti, jestli oddíly zapřemýšleli nad tím, že by poslali někoho do revizní a disciplinární komise nebo do výkonného výboru, ale neposlali. Takže odstavec 2, bod 2 by zněl: návrh kandidáta se podává sekretariátu ČNS před valnou hromadou. A další věta by začínala: návrhy kandidátů mohou být podávány dodatečně i na VH, nebo na valné hromadě, až do okamžiku stanoveného volební komisí. Takže tady je ten návrh na slajdu, že poprosím, určitě budeme potřebovat asi volební komisi na sčítání hlasů, protože to asi, nebo uvidíme, jaký bude vývoj. Kdo je pro tuto změnu? Kdo je pro? Tak prosím teda počítejme. Prosím vás, výrazně ty lístky nahoru, ať je to dobře vidět. Což je nadpoloviční většina. Takže děkuji, že ten návrh je schválen. A poprosím teda v tom případě volební komisi, aby si definovala nějaký moment, dokdy je možné rozšířit ty kandidatury. Protože samozřejmě budeme muset do programu zahrnout nějaký prostor pro prezentaci těch kandidátů. Bod 11, návrh rozpočtu na rok 2017, takže bychom za tento bod dali bod představení kandidátů jako 12 a potom přestávku.
Volební komise souhlasí, takže já bych tam případě... Ten čas je jasný. Čas Je to prostě v programu. Takže já bych v tom případě nechal hlasovat o tom změněném programu dnešní valné hromady. Který tam zahrnul bod 12 představení kandidátů nově a já nevím, chceme tam psát přestávku, nebo stačí, když se ani domluvíme. Tam jenom mezeru. Tak tam dejme mezeru za bod 12. No, takže dávám hlasovat o takovém změně programu. Ano. To znamená představení kandidátů hlavně časově. Aby se nehrál na 4 hodiny, jsem aspoň viděl, kdo to byl. Měl by ten člověk vstoupit, aby se tady to... 5 minut, 3 minuty. Ale řádu mám si 3 minuty. Tady v tom případě má podle jednacího řádu po 3 minuty na vystoupení, takže to myslím, že je dostatečný čas, ne? Nebo má někdo pocit. Takže já bych dal hlasovat takto navrženém programu této valné hromady. Kdo je pro? To jako většinu. Děkuju, zkusme, kdo je proti. Kdo se zdržel hlasování? Takže program je schválený.